Tamhle na tabuli je vidět rozmístění do skupin, takže tam jste rozřazení do skupin. Ty skupiny jsou po 5-6. Prví 6, ktorí idú ako prví, tu sa pripravia, všetci ostatní sa presunú sem. Po odštartovaní ja budem ďalej organizovať, aby druhá skupinka sa pripravila, aby sme nezdržovali. Dokončí prvá skupinka, prehodia sa vlečky. Prosím vás pekne, aby sme si pomáhali navzájom, aby sa nečakalo, aby to tak pružne ten hlavný závod prebehol a hlavne o zdraví a bez. Přeji vám mnoho úspěchů, málo poruch na vašich strojích, málo úrazů, což doufám, že jste tak zruční, že se vám nic nestane a k letošnímu 3. mezinárodnímu nebo československému závodu v motorobotu přeju zdar, přeju vám hodně štěstí a přeju si při příštích ročnících dobrou spolupráci mezi obcí Častrov a pořadatelem těchto závodů. Doufám, že tomu tak bude i nadále. Závodu motorobotů zdar, zdar, zdar. Zdar paní starostce inženýrce Janě Houškové. Za rok nám s tím zase pomůžete, že jo? Kývá, viditelně a před svědky, to je dobře. Pusťme si národní hymny zemí závodníků, kteří tady dnes jsou. Takže jako první zazní maďarská hymna. A hymna slovenská. Před 20 lety a několika měsících ještě tato hymna navazovala na tuhletu hymnu. Zdar československým motorobotům PE61 a 62. Československé závody jsou to kvůli tomu, protože ten stroj je historicky 50 let starý, když ještě bylo Československo, takže ty stroje jsou populární jak v Čechách, tak i na Slovensku. Našli se nadšenci jak u nás, tak i na Slovensku, dali jsme se dohromady, proto československé závody. Máme tady 30 posádek, procentuální složení asi 60% Čechů, 40% Slováků. Plus ještě maďarská menšina, je tady asi 2 posádky. Môžeme? Ste pripravení? Pripraviť sa, pozor, štart! Štart!
PF61, PF62 to jsou ty typy, tak se ten stroj jmenuje. Bylo to vyráběno v Agrostroji Prostějov. Je potřeba uznat, že ty stroje jsou 50 let starý, ty nadšenci, ty fanoušci prostě udržují ty stroje po 3 generace. Ty stroje jsou udělané tak dobře, že prostě vydržely takhle dlouho. Používám vyloženě na dříví a jinak sutiny nějaké takhle na stavbě, to tak jinak na orbu, na takový ne. Pred 20 rokmi sme používali tento stroj na prácu, ale teraz je to už vyslovene len pre radosť. Včera jsem na tom makal celý den, čekal jsem celý týden, ale makal jsem na tom včera celý den, takže jsem čistil nádrž, rozbil jsem sklo, sypal do nádrže, klepal, vymejval, foukal, aby prostě nebyla špína v nádrži, protože to samozřejmě jsou starý stroje, že jsou zarezlí, takže člověk to musí poladit. No. Jedná se o rychlostní, orientační, vytrvalostní disciplínu. Jezdíme tady na přírodní trati, asi 3 km dlouhé. Opravdu prověří 100% stroje a fyzičku. Kategorie přesně nejsou vůbec žádný, jede se dohromady. Posádku tvoří řidič plus závozník, doporučená je pokrývka hlavy, závozník pomáhá řidiči držet řídítka, na trati brzdí, protože musí řidič držet řídítka. Můžou se tlačit, měli jsme tady už jednou, že tlačili celou cestu, takže proto je tam povinný ten závozník. No ne, tak oni to v tom koridoru můžou vytočit, ne? Nebo tak... Můžou, ale toto musí protnout. Ředitelko, takto dobré? No, tak to dobře. Dobre, držíme, jedeme. Naproti, já ti to dám. Ok, sám, svoje. Jako ono to bude těžký se tady vytočit. Nemáme už víc pásů. Kdo má tu vlaječku?
No a co se dá dělat, no. 20 metrů do cíle se nám to kouslo, ale přesto jsme to dotlačili. Je to pech, je to drámo, pak je bez plusu, že je v plusu a pak propláče ráno, zas je tu ráno, slunce jde znovu ráno, ráno je Na místě prvním se umístil Michal Tolkner! Absolutním vítězem pro letošní rok se stává Michal Tolkner číslo 1 a tak to má být. Takže vidíte absolutní vítěze, ale vítězstvím je i to, že dneska se tady všichni úžasně pobavíme a užijeme si krásný den. Dobře se bavte, ještě jednou díky firmě CZ Slovakia. 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. You're gonna rock. Around the clock, well, the clock strikes 2 p.m. And so I'm standing, yeah. Well, you're gonna rock. Around the clock tonight. Rock, rock, rock till the broad daylight. You're gonna rock. Around the clock tonight. Shaking going on. Coming on, baby, got a whole lot of shaking going on. Say shake, baby, shake. Come on, shake, baby, shake. Well, coming on, baby, got a whole lot of shaking going on. Let's shake, let's shake. Naše lásky příletí. Říkáme dál cvičkovou, to se chvíle takou, ale ty holky nestánou. Je tak ty fajn holky jsou, a ty malé cůvky zlí, ty naše lásky máš, jako to máš. Říkáme dál cvičkovou, to se ví.